To jednou po obědě se vydal Trautenberg na procházku, aby mu do svačiny vytrávilo. Hajnej, koukej, ty jsou tady každý jaro. Ono je to pro ně moc šikovný místečko. Mělkej břeh, hluboká tuňka. Mlč, přemýšlím. Každé jaro a já o tom nic nevím. Hajnej, ty muštelky chytíš, do podzima vyrostou a v zimě z nich budu mít kožich. Jako štěpanický baron, ještě lepší. Ale, milost pane, to přeci, to by bylo... A jak pak taky holejma rukama? Tak si době neprosím tě. Pojď. Hajnej, jak pak by se ti líbil můj beraní kožíšek? Pro pána je moc obyčejný, ale pro Hajného až moc dobrý. Kožich, beraní. Co já se každou zimu namrznu? Vždyť já vždycky roztaju až ožních. A tady běhá kožich po louce. Milost pane, to já si nemůžu vzít na svědomí. To já radši budu mrznout. Jen se na ně podívejte. Žádný řeči, jde se. Šák, jděte pryč. Tak co, mám ti pomoct? Šák. Jdeme. Himmel, Herrgott, to nevětr, Polizeisalmen. Jděte pryč. Kubo! Prkna, hajde dětsky. Anče, nosit vodu. Tady bude stát ohrada. Mankote, teď abych to šla máchat znova. Žádný máchání nebude. Bude se nosit ohrada, no co koukáte? Nekoukat, nestát, dělat. Tak Kuba postavil ohrádku, Hajný tahal škopky, taky necky, co v nich Anče zrovna doprala, a Anče běhala s putínkou od ohrádky ke studni a od studánky k ohrádce a ze všech se jen lilo. A Trautenberg už viděl tu slávu, až si vyjde v novém kožíše na hon. On takový muštelčí kožich stojí celé mění. Kubo, Peter, tak, kupředu, Hajnej, pozor, opatrně přehodit a spolu hezky. Hodem, Hajnej, hodem! Milost pane, vždyť to zrovna srdce trhá. Taková koťata. A že já mrznu, to ti srdce netrhá, viď? Stejně to na kožich nestačí. Když nestačí, tak budete ode dneška chodit kolem všech potoků a chytat se sítí a s pytlem všechny muštelky, které se vám namanou, aby těmhletěm nebylo smutno. Ono je každému moc do smíchu, když ho zavřou. Hajde, rychle. Šup. Kubo, nelelkuj. Tak, tady máš pytel. Tady ne, ano. Tou dobou obhlížel Krakonoš hory, jestli po zimě neutrpěli. Tak proto ty křičíš na celý hora. No počkej, Trautenbergu. Seber se a honem k Trautenbergovi. Koukej, ať vidíš a šupi to zpátky. Puťa. Hajde, rychle, Anče, nepřekáže. Sem. Co to neseš? Kožiš. Opatrně, ať se jim nic nestane, opatrně. Co jim stalo, milost pane? No Kubo, Hajnej, vy jste se dočista zbláznili. My ne, milost pán. Milost pane, co je tohle za nápady? Kdo se s tím tady bude párat? Nemáme husy, tak se můžeš starat o muštelky. Nemáme. A proč nemáme? Protože milost pán ráčil housátko k snídani, husičku k obědu a housera poručil rozemet k večeři na paštičku. To si mám namazat na chleba tvaroh? Ona se po tvarohu pusa ještě nikomu neskřivila. A vůbec, k čemu je nám tohle hospodářství dobrý? Jak to nám? Ne. Až vyrostou, budu mít kožich krásnější než štěpanický baron. Jemnost, pane, že vám není hamba. Co ty se prosím? Ale vy se v tom kožichu ještě neřil. Marš! Starí se o své, holka hubatá. Co vy tady okouníte? Hajnej sem, pečlivě hlídat, Kubu na ryby.
jsem vám říkal, kš. Ale to vy kde pak? No, teď to máte. Hajnej! To přeci nejde, aby ty chudátka přišli pod nůž kvůli panský marnivosti. Vemte si. No vidíte, ani jíst nechtějí. Donesem je zpátky. Ať se milost pán třeba uvsteká. Měj rozum, Anče, teď nás všechny vyhodí. No a co? My se bez něj uživíme, ale on bez nás ne. A to on moc dobře ví. Já bych nad nima taky brečel. Ani ten kožich, co mě milost pán slíbil, mě netěší. Tak milost pán vám slíbil kožich. A vy kvůli obnošenému děravému panskému kožichu chcete připravit 4 tvorečky o život do sebe o poctivý svědomí. Ne, já jsem mu hned řekl, že radši budu mrznout. Já se taky na to nemůžu koukat. No a co? Anči, ne, odnesem já hned. Pomoc! Co je to tak? Maminko! Pomoc! Pomoc! Zachraňte! Krakonoši, sousede, pomož mi! Medvěd! Tak co pak, Trautenberku? Medvědí kožich se ti nelíbí? Takový nemá ani císař pán. Žádný kožich, jenom vyžeň, prosím. Tak medvědí kožich nechceš, ale na muštělky si stroufal. Hej, tak abys věděl. Teď je pěkně odneseš, odkud jsi je vzal. A ať ti ani nenapadne ještě někdy na ně sáhnout. Milost pane, tady jsou ty ryby. Pojď, Kubičku. Co je? Pojďte, Hajnej. Usmažím vám je na másu. Tak zas bylo všechno, jak se patří a Krakonoš mohl klidně krakonošovat tomu svému hospodářství. I no tak, když si někdo zamane na cizí kožich, může být rád, když nepřijde o vlastní.